Kanka se už vrátil minimálně svým názorem na sociálních sítích. Jsi viděl, četl jsem, no? Ano, reagoval na Tomáše Rosického, abychom tedy byli fair, tak musíme nejdřív říct, že Tomáš Rosický Kangu urazil v jedné debatě s fanoušky, kdy řekl vlastně, že je to strašný debil. Takhle to řekl. To řekl asi dobře, počítám. Řekl to dobře? Já myslím, že jo. Dobrý, a to se nemůžeš urazit. A i takhle jako veřejně to říct je dobrý? Proč ne, jako tak řekneš, jako si zatím stojíš. Já třeba si myslím, že byla jedna z největších chyb v posledních letech vůbec, že ho brali toho Kangu. Protože vím, jak to tam celý potom vypadalo i v té kabině na hřišti. Ten právě hrál pořád jenom na sebe. Ale a ještě jsme se dozvěděli, že mu je 50. A ještě k tomu... To byl největší bonbon. Ještě k tomu ten borec je jenom o 5 let mladší, jak já. Takže. A navíc ještě jste má se narodili pas, ve stejný den. Má pas, má pas úplně jiný země. Ty. A narodil se až po smrti své mámy. Zázrak. Zázrak, no ale abych to dokončil, tak Velor Kanga teď reagoval na tu urážku o Tomáše Rosického zhruba s měsíčním zpožděním a napsal, co jsem odešel, nevyhrála Sparta žádnou trofej. Rosický byl dobrý fotbalista, ale je špatný manažer. Co říkáš, Jirko, takhle na tu výměnu názorů skrz sociální sítě? Tak je to taky ten novodobý trend, ale samozřejmě nejsem to úplně zastánce, ale taky jsem v nějakých takovýchhle proběh, takže... To si nebudem pouštět, ale no, že ne? No, jasně ne, ale já teď prostě se to nabízí, naskýtá se tyhle ty možnosti, že ti novináři se zeptají prostě na nějaký názor a udělá se z toho strašně velká bublina. Ale v tomhle nebyli novináři teda, jo? To bylo prostě debata Tomáše Rosického s fanoušky a on tam nějak nazval Kangu a Kanga se to asi doslechl, že jo? Dovolu představit. Už to, a reagoval. Tak Tomáš Rosický to úplně nemyslel tak, jako, že by ho tím chtěl nějak urazit nebo urážet svého minulého hráče, ale prostě řekl svůj názor. To, že se to pak, že se to chytli novináři, určitě se to z toho udělalo něco víc, než Tomáš Rosický tím myslel, tak je z toho takováhle situace a samozřejmě určitě se ho Kangy ptali hodně novináři, aby odpověděl, že jo, udělal nějakou odpověď, tak tady je, takže v této době to prostě takhle je a ti novináři mají prostě velkou sílu. No. Mm-hmm. Miloši, co mi na to řekneš na tenhle, tak jako mě na tuhle výměnu názoru? Mně slovo debil nezní úplně jako pochvala, to říkám na rovinu. Že jo? Jo. A ještě tam bylo to strašné. No, jakože prostě to musíš být velký diplomat, aby si potom dokázal vysvětlit, že to vlastně jako si myslel jako mile. Jo, on jako milej debil. Jo. Prostě to padlo, no tak měl to na jazyku. Tady si úplně teda, jako rozumím, co chci říct, ale tady si úplně nemyslím, že to byla práce novinářů. Prostě to padlo a padlo to asi z nějakého důvodu. No a pak to teda doteklo po měsíci nebo po jaký době, on si to nějak jako přebral a prostě reagoval zase zpátky. No, ale... A ty bys, Petře, byl pro návrat Kangy do Sparty? Jako... Ne, určitě ne. To jsem tady odlehčil. To bylo odlehčení. Odlehčení, protože já jsem z něho cítil i z hřiště, že je to hodně sám na sám a myslím si, že a nejsou hluché ani slepý, jak nějak se tady pohybuju v těch fotbalových kruzích a vím, že to tam nedělalo dobrotu. On nechtěl platit do kasy, nechtěl se učit česky. Mě i vadilo, že si bral ty penalty, to je jedno, to je takový můj osobní, ale takový mě přišel prostě až enormně egoista. Každý jsme chlap egoista, každý máme rádi svoje ego. Tak korty tohle teda, korty. Já ho mám hodně vysoký, jo. Pro mě vlastně nejhorší urážka je, odkaď seš, že to nikdo neví. Si vůbec někdo myslí, že jsou od někad jinak než z Brna. To mě jako nejvíc vadí, to debil, to je super, to mě je škol, vůbec to mi říkají lidi furt. To není možný. Je to tak, to není Petře možný. Ne, to ne. Řekne to o tobě i někdo v Brně? Ne, to neexistuje. Já jsem jejich brácha a ségra. To je brněnský princ. Ale zpátky ke Kangovi, Davide, ty máš jako blízko samozřejmě ke kabinám. Občas se dozvíš něco z kabin. Nevím, jestli úplně všechno můžeš vynést na světlo boží, ale za Kangy bylo to ve spartianské kabině hodně složité, jak to tady naznačuje Vašek. Nemyslím si, že to s ním jako měli úplně jednoduchý, to je jednoznačně. Tam ho měl na starosti, myslím si, že Kosta, hodně mu domlouval, protože se rozuměli, tak mu vysvětloval. Na druhou stranu, na jeho obhajobu, tak je to Afričan, my v Africe jsme jako třeba nebyli, já teda ne, a zejdeš tam prostě z nějakých poměrů, tady přičichneš nějakým penězům, seš
king, seš hvězda, přijedeš zpátky do Afriky, objímá tě prezident, fotíš se s ním, takže seš někdo, sebevědomí ti stoupne samozřejmě, ale to, co předváděl ve Spartě, bylo asi moc, i když to byl dobrý fotbalista, tak některé věci byly přes čáru. Já jsem byl se Spartou na výjezdu tenkrát Subotica, Nový Sad, jeli jsme, letěli jsme, on byl na pasové kontrole, byl nějak jako oblečený, ledvinka a v ní měl prachy, ale jako strašně moc peněz. A on potom chtěl vyrazit na ulici i a oni mu říkali, co děláš, jako jsi blázen, tady tě zabijou, okradou tě. A on, ne, mám money. A jako to byl prostě on, no. on byl jiný a my to třeba nemůžeme chápat, nemůžeme ho pochopit. Ale prostě byl to takový živočich. No. A on jako přijel dom a on se fotil s prezidentem? V Africe. Tak on je tam, modla, no. Ne, já si dokážu představit, že já bych hrál někde venku a pak bych přijel sem a Miloš si mě zavolal. Tak je škoda, že se nebyl venku, ty vole. Teď já tím přemýšlím, ty vole. A tam je ještě jeden jiný moment. Bude, jako, že by to když vyjdeš do Brna s ledvinkou a řekneš, že já nemám money, vole. Takže on se fotil. Taky rozdíl, jo. Já bych možná očekával nějaký dopis jako 28. října. A to proč zrovna 28. No, to... to pošle 5. listopadu. Jo? No tak to jsem mám narozeniny, že jo. Jo takhle, no, to je jenom o splatnosti. Ne, to můžeš spojit, to se dává jako ty vyznamenání, víš, právě když chceš tu fotku s prezidentem. 28. října se dávají nějaký vyznamenání. Ale jenom v Praze. Jenom, jako v Praze, no. No. Nevím, to nesedu tady to. Já vaše vyhlášení nesedu. Ne, tak pořád. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.